Tady se mě moje mladší dcerka zeptala, jestli si na ní může sáhnout, tak pokud budete mít stejné nebo podobné otázky, tak vám na ně odpovídám kladně, můžete. V tuto chvíli bych vám chtěla říci, že náš program bude probíhat následovně. Jsou tady vytvářena nová umělecká díla. Panu Rónovi bych chtěla